Fusky, fusky. Dneska si zahrajeme nějaké super marshmallowny, nějaké království marshmallowny, nebo co to je. Takže jdeme hrát. Ty vole. Máčka. Dobré. To je jako helmu. Až na to, že nemá nos. Fixkou domalujeme, ne? Dobře. Takže na tuto hru vám dáme odkaz do popisku videa. A vidíš to, nějaké srdíčko tam je a penízky nám padají. A jdeme hrát. Váha. Takže, 2 hráči. Jaký příběh to je? Nějací 2 chlebí, někde žili, hledali nějaké dobrodružství, hrozně se nudili, našli nějaký košiček, měli hlad, tak ho snědli, tak ho přemýšleli, má nápad, snědli ho, ten začal křičet, šla tam marshmallow s košičkama, ukázala na ně prstem a asi je teďka chcou zabít. Takže už víme, pro co je takový nasraní. A jdeme baleťáci, Paletíme se. A je to jako o tom, že musíme přežít a nazbírat co nejvíce peněz. Paletíme se, to neumí nikdo jiný. Skočíme, až mě nezabili. Mě zabili furt. A teďka tebe zabijou. Penízky. Peníze. Bomba. A to svína jaká je? Už běží. Kaj jako kaj. Tady. A víš, pojď. Tak to je husté, dívej, já jsem dobrá. Ne, marshmallow. Tak jsem umřela. A to nevadí. No, už máme jenom jeden život. Za chvíli už nebudeme mít žádný. Bacha, chleba, marshmallow. Uhní, chleba, marshmallow. A přežil se. jsem. Marshmallow. Svíňa. Ty. Co to? Bacha, bomba. Marshmallow. Uhněte všichni. Bacha na mě. Jsem dobrá, vydržela jsem to. Kočka, marshmallow. Marshmallow, kočka. Je po nás. Ještě nemáme srdíčka. Tak. Běž. Rozběžíme se. A marshmallow. Bacha, uhní, takové baleťácké triky tady házíme. Takové nějaké zpomalené to je. No. To je pomalej režim. Bacha, uhní. Bacha. Je po ní. Úžasné. Běžíme znovu, máme dvě. Hej. Uhní. Bacha. Peníze. Zabijou tě. Zabijou. A zabili tebe. Zabili nás obě. Budu hlasitě, prosím, ano? Ano, ano. Skočíme. Odrazíme se od stěny. Bacha, marshmallow letí na nás. Jo. Skočíme. Hele. Ale zajímalo by mě, proč jeden je vychlamaný a jeden nasraný. Ne, bacha, uhní. Sorry. Mohla jsi jít na druhou stranu. Kdyby to bylo ve skutečnosti, tak už by byl dávno uhní. Asi marshmallow mě nezabije, ale to nevadí. Bacha, zase to zabiješ. No tak běž. Bacha, uhní. Ty vole. Viděla jsi to, jak jsem dobré. Bacha, svině. Ve 3. Bomba! Může po mně. Kupíme dvojníka. Takže, aby někdo viděl, tady se kupují dvojníci, No dvojníka super, budeme dobré, vysvětlit. nekomentuj, drž píču. Jdeme. Ty, já jsem byla kreativní, co se padá. Bacha, dvojník, uhní, do stěny. Jebni se do stěny. Marshmallow. A já jsem taky dvojníka, ale pojďme pyramidu. Bacha. Bacha, marshmallow. A je po vás. Je po To tobě. jedno. Bacha, marshmallow padá. Kdyby tě zabil, já bych zabil tebe. Marshmallowník.
Bacha, bomba. Ježiš, lepo. O, blízky. Bacha, Ty taky pořád komentuješ, co je kde. Ale já to vím, bacha, Už marshmallow. je. Bomba! Marshmallow, práse. Ty vole, viděl jsi to. Jsem O, dobré. víte, já víte, jak jsem dobré, jo? A tak ne. Pořád si skáče, protože... Co se stalo? Zabili mě. Jak zabili tebe, tak o sekundu později Bacha. zabili mě. Chraň O, pyramida! Chraň mě. Chraň mě, bacha, marshmallow. Jak počkej, bacha, umí. Skoč, šaru. Bravo. Bacha. Tak já nemůžu běžet. Protože máme 2 životy, ale já už nehraju. Já si dám neháru. Hej, vysrat se můžu stihnout, že? Mám ještě jeden život? Nemáš. Mám. Máš. Bože. Kurně sviněle. A vidíš, prasátko, a skoč na něho, jo? Budeme mu říkat Pepina. Slezina. Slezina, to je blbost, Pepina. Peppa Pig. Bacha, bomba. Já nejsem blbá, víš? No. Chleba. Bacha, bomba. A bum. Ach jo. Co je to zabilo? Já nevím, bomba vybuchla, nevím, co to bylo. No, takže jdeme znova. Oni to vidí. Dobře. Do pičic. Podívej další chleba. Už mám jenom jeden život. A volí koho? Volí tebe. Tentokrát nezabiju. Tentokrát se nezabiju. Takže nejdál jsme se dostali do 6. kola. To bohužel není. Byly tam jakési skákající velryby. No. Ale ty byly úplně zabité. A pojďme ze mě. Bacha, bomba, bacha, netlač mě tam, Vogo. A už je o tebe. Baletka skáče, baleťáci. Takže se odzvala. Bije. Ne, chleba, ty ho zbavila chleba. Já jsem starý baleťák. Budu se jmenovat baleťáčka. Uja, bacha, maršme. A už po mě. Úžasné. Viděla jsi to? Dvojité sel. Ty jako když proč- jste 2, tak asi bude dvojité. Teď čtveřité. Dáme si marshmallowny. Máš? Ne, No tak jako, zajedeš do obchodu. tak nemám prachy. No, klobouk máš, tak můžeš ti brát. To je tvůj hlavou. Tvoje čepka. Tak čepka. Šaldávka. Já tu taky hrát. Zabij se už. Ještě máš 3 životy. A vedle. Ty a skyně běží. A ulíchaná si, ne? Bomba. Běž. Tu už baletní se nějak neskoč, salto. Tak jako, Ukaž, půzně k tomu. no. Svíně za tebou pádí. A marshmallow. Oba dvě si vyskočil nahoru. Tam nikdy, žádný chleba nikdy nedojel. To jsem říkala já. Včera. Ale ty si doletěla níž. Víš, jsem byla na to včelu. Chleba. 2 ve 5. Za chvíli budeš mít vele. A kocuři, ne.
za chvíli tam budeš mít tu velrybu. Pokud tě dřív nezabiju. Bácha, bomba, marshmallow. Ještě mám jeden život. Bácha, marshmallow. Bácha, kočka, další kočka. Dámy a pánové, možná dojedeme do 6. kola. Ano, vele- vidíte tu velrybu? Velrybka, opliášek. A už je po tobě, tak. Tak dámy a pánové, překonala jsem A svůj jak rekord. dlouho už nadáváme? 10 minutek. Jdeme si koupit nového dvojníka? Ještě na tom nemáme 800. Netlačte do mě. Ten zamračený je pěknější, ale. Nějak se to seká, ne? O, všichni ve vzduchu. To je super. Jak se to seká, ne? Tak to bylo fus. Pojď, běž, skoč. Jo, budeš to, jo? Budeš mě chránit. Marshmallowna. My rychle víc jdeme k vám a na čepičky se vám. Oj, víte, to je parkour. Počkej, stůj, To je freestyle. Dělej. Oj, strhej. freestyle. Hopla. Aha, saltiáž. Paleťáci, letí nad vzduchem. Bacha, bomba. To nenávidím. Skočit. Konečně se to nějak zrychlilo. Bacha, bacha. Tak jako Bacha. švíně letí. A bomba. Skoč na ňu. Neskakej. Kakat. Sakrat. Kaj mám chlebíček. Bombička tu letí. Bacha, uhni, bomba, netlač mě tam. Marshmallow. Letíme vzduchem. Bacha, bomba. Ne, co robím? Dobře, to bude pro toto video konec. Těšíme se na vás příště. A čus. Zaváš? Na vás, čus, brus.